Dobrý večer. To slyším. Ha, ha. To odpáv, to. Já si to ještě užiju. Ne. Sorry. Pardon. Tahle fotografie je před 25 lety z takřka přátelství naše s Jakubem, které jsme započali na střední škole fotografické, a tady, jak vidíte, moc jsme toho nedělali. Až mnohem později. A přišel mezi nás David, kterýho jsme vlastně, s kterým jsme se seznámili ve škole na FAMU. A od té doby vlastně započali určité projekty fotografické a věci, které nás popoháněly stále dál a dál. A protože jsme staromilci, tak jsme se rozhodli vytvořit takový autofotomobil, s kterým jsme projeli. Davide, můžeš pokračovat? No tak můžu k tomu něco říct. Něco. No rádi jezdíme, rádi fotíme, tak jsme se vydali na takovou měsíční expedici, kdy jsme v tom spali, jezdili, fotili. Tady vidíte spoustu fotek. Takhle to vypadalo. Jo, vzadu čočka, no tak řekni ty. No ne, no tak to je taková konstrukce jednoduchá, vlastně takový autofotomobilu jako s vlastní konstrukcí objektivů a s negativama, který jsme měli tady odsud z Hradce Králového. S FOMy, děkujeme ještě jednou. Tenkrát to bylo hezký, protože jsme si to řezali na formáty vlastně 108x70 cm. A byly to kontakty a vznikaly vlastně takovéhle fotografie magické krajiny Čech a Moravy. No, jde o to, že rádi děláme kontaktní fotografie velkoformátový, tak jsme to chtěli udělat opravdu velkoformátový. K tomu jsme měli to auto, aby se nám to tam vešlo jako foťák. Od toho byl už jenom krůček k velkému fotoaparátu, ale bohužel na magistrátu nikdo nechtěl povolit, aby byl 10 metrů v ulici postavený lešení a emulze na baráku, která by vlastně jako by se dala jim fotografovat. Tak to byl jenom takový jako projekt pro projekt v podstatě, který nikdy jako nevzniknul. A tak jsme skočili na něco mnohem menšího, a to je vlastně fotografický systém bratrů Lumiérů Autochromy, který jsou vlastně tvořený vlastně jako, bohužel to není naše fotka, to byla pouze inspirace. No, to se nám taky nepodařilo. A v té době už vlastně, akorát jsme vlastně vyrobili proto fotoaparát, kterým jsme chtěli ty autochromy vyrábět. Ano, udělali jsme ho trochu menší, ale zase se nám vešel mezi různý stromy, tam, kam jsme potřebovali prostě zajet, kam se nepodařilo s autem, tak s tímhle už se dalo vjet bezvadně. No a v té době už paralelně vlastně pracuje Jakub na svých vlastních výrobcích, a to jsou vlastně jeho vlastní emulze doma vyrobená. No, my jsme všichni vystudovali film a potom, co jsme vylezli ze školy, tak ho skoro přestali vyrábět, kromě Hradce, a ten byl zase drahej, tak jsem si říkal, že se ho začneme vyrábět sami. A po nějakých pokusech a omylech se zadařilo a vylezly z toho nějaký fotky, jak technicky dobrý, no, obsahově, jak si asi všimnete, ta nalevo. Ale byly to testy, jo. Tak jsem si říkal, že když to zkusíme udělat větší, že by se jako lidi nemuseli všimnout, že je to blbý. A nějak jsme to dali dohromady s klukama a jak uvidíte, se to úplně nepovedlo, ale to uvidíte. No a tady je vlastně první návrh domečku, fotodomku, neboli Optidu, Magnus 2, Magnus 1 byl ten menší, ten 80x80, a to je vlastně v rámci Česká televize vyrábí, nebo vyrobila fotografický cyklus Česká fotka. My jsme byli s Davidem a s Jakubem vlastně požádáni, aby jsme udělali jeden díl, který se jmenuje Zajetí aparátu. Ano. Zajali jsme se do aparátu a přemýšleli jsme, jak to, jako, jakým způsobem to udělat, jak to natočit. Takže jsme vyrobili aparát 5x5 metrů velký, ve kterém jsme mohli vevnitř natáčet, což nám přišlo zajímavé, že může být vevnitř foťáku. Tak na tom jsme to zkoušeli demonstrovat. No a když už jsme měli ten foťák postavený, tak jsme si říkali, že by bylo taky fajn tam možná vyfotit nějakou fotku. Tak jsme oslovili Jakuba, aby nám udělal nějaký pořádný negativ, který jsme teda zároveň natáčeli, jak se vyrábí. On to umí udělat tak, aby se to dal natáčet. No, tak jsme nalili, já jsem uvařil kýbl emulze, což jsem v životě ještě předtím nedělal, takovéhle množství. Nalili jsme to tam, měli to fantastickou citlivost, asi jedno asa, to se mi do té doby fakt jako nepodařilo to udělat takhle blbě citlivý, nicméně něco z toho nakonec vylezlo teda.
Tohle je z toho dokumentu právě jenom jako vybraný vlastně pasáže, kdy vlastně běžíme, jako adjustujeme nějak ten vevnitř ten fotoaparát, aby se teda v něm dalo fotografovat, vybíháme z něj a běžíme asi 300 metrů daleko od toho foťáku, aby jsme se vyfotografovali a ty tři malí pindíci v tomto případě jsme my a to je vlastně výsledek té... Ono se to nedalo blíž zaostřit totiž. No, nedalo. No a jde o to, že vlastně v podstatě ten systém těch optidomků je tak strašně jako zajímavý, že jsme vlastně vymysleli jako projekt, který by mohl nějakým způsobem pokračovat. Není potřeba v něm vlastně jako třeba fotografovat, ale je možný v něm jako žít a prožít ten zážitek. Ten zážitek, který je opravdu nepřekonatelný, protože jste v něčem, co vlastně zobrazuje to pole před váma, to místo. Ty domky vlastně budou všechny... Každý v tom daném prostoru. Je to vzhůru nohama taky, jako vy jste v tom, ale vlastně vzhůru nohama. Teda vy ne, ale ty, to, co je venku. No a ty domečky vlastně budou respektovat nějak, tohle to je vlastně ten první, který budou vlastně respektovat nějak tu krajinu a budou vlastně z jiných materiálů a budeme vlastně pokračovat takhle. A tak jsme si říkali, že by bylo vlastně zajímavý s těma domkama jako expandovat dál. Teď je otázka samozřejmě, jestli volíme správný směry a... Jakub přišel na to, že by bylo docela dobrý vlastně ještě třeba ten domeček jako delší sklo, no. Že dát mu delší sklo, delší nějaký lauf a... Trošku expandovat, no. No musíme se taky bránit, ne, co se na nás řítí, tak proč ne zrovna těma fotodomkama, že jo? To je vše.